Soustředila se jen na vdechování čistého chladného vzduchu a vnímala, jak jí to prospívá. Uvědomila si, jak moc se těší, až se vrátí domů a přivine k sobě syna. Uvidí jeho úsměv a bude se rozplývat nad jeho buclatými ručkami a nožkami a červenými tvářičkami. Těšila se dokonce i na to, že mu po procházce bude muset vysmrkat nos. Téměř cítila jeho sladkou, nevinnou vůni. V tom jí náhle strašlivě bodlo v zádech a bolest jí v mžiku vtáhla zpět do reality. Irza Sigurdardóttir, Hlubiny. Já jsem Klára Cibulková a moc ráda bych vás pozvala k poslechu téhle audioknihy. Je opět z Islandu, tentokrát jak na pevnině, tak na moři a myslím, že stojí za to.